Třeba góly dal Ladislav Krejčí, vrátil se skoro po dvou měsících do základu Sparty, odehrál celý zápas proti Betisu, teď celý zápas proti Pardubicím a zase je platný. A pozor, na jeho adresu musím říct 24 let. A už 30 ligových gólů po stopera předtím defenzivní záloha. Už jsem tady jednou říkal, myslím, že pak tam bylo nějaké zranění na to, že kopuje penalty a chodí takhle do toho zakončení. Si všimneš u toho prvního gólu. On tam šel normálně jakoby volnomyšlenkářský, že tam prostě šel a to se tak blbě brání, protože s ním jako bohužel nepočítáš jako v té obrané řadě. A krásně se tam dostal ten balon. A já dokonce o něm tvrdím, že na to, jak je mladý, je schopný udělat těch 100 ligových gólů, protože jestli bude pokračovat na takové pozici, jakou třeba ve Spartě má dalších 5 let, nevím. Za mě je třeba spíš záhadou, že tady ještě je, protože si myslím, že by on tady možná už taky dlouho nebude. Nebude, no. Ale jako míněno v českém fotbalu. No jasně, ale ligový góly předpokládám dát bude. Já si myslím, že to je gólový hráč a i v těch rozhovorech už se mi zdá taky lepší, jako jo. Já si myslím, že buďme rádi, že máme i do repre takhle z mladýho šikovného kluka, který bude dávat góly. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.